Dámy a pánové, vítejte u dalšího dílu naší série o českých dějinách. Pokud o tom náhodou ještě nevíte, máme Instagram a taky Patreon, tak se tam nezapomeňte podívat. Minule jsme skončili tím, jak Vladislav Jindřich dobrovolně předal Čechy svému bratru Přemyslu Otakarovi, takže odtud začneme. Přemysl Otakar I. se tedy ujal vlády roku 1197 a ukázal se jako velmi vychytralý diplomat. V Německu totiž už zase zuřil boj o královský trůn a přemysl se vždycky uměl přidat na správnou stranu. Nejdřív stál za právoplatným dědicem Filipem Švábským a za to dostal titul krále. Pak ale papež místo Filipa navrhl o tu Brunšvického a tak přemysl začal podporovat jeho, protože mu za to papež slíbil, že česká královská koruna bude konečně dědičná. No a když pak papež přišel ještě s dalším kandidátem, Friedrichem II. Štaufským, Přemysl samozřejmě také souhlasil. V roku 1212 tenhle Fridrich vystavil Přemyslovi za odměnu tu slavnou Zlatou bulu Sicilskou. Sicilská je proto, že tehdy byl Fridrich zatím jen králem Sicílie a žádnou lepší pečeť prostě neměl. Tahle listina říkala, že Čechy jsou sice součástí svaté říše římské, ale přitom jsou nezávislé. Můžou si sami volit krále a tenhle královský titul se pak dědí i na jeho potomky. Římský císař to už jenom potvrdí, král mu za to musí přísahat věrnost a poslat 300 jezdců nebo 300 řiven stříbra na císařský korunovační průvod, ale tím české povinnosti končí. A v neposlední řadě Bula říkala, že náš král jmenuje biskupy a faráře, ale téhle pravomoci se přemysl vzdal a tohle jmenování nechal na církvi. Aby se kvůli té královské koruně zase nezačali vraždit sourozenci zavedl přemysl místo seniorátu jednoznačnou primogenituru. Králem se vždycky stane nejstarší syn a ten druhý bude moravským markrabětem. A jak to teda bylo s potomky Přemysla? Jeho první žena, Adléta Míšeňská, mu dala jednoho syna a dceru Markétu, budoucí dánskou královnu. S druhou manželkou, Konstancí Uherskou, měl dětí dokonce devět. Byla mezi nimi i svatá Aneška, která se stala abatyží v klášteře na Františku, a taky následník trůnu Václav. To byl sice až třetí syn, protože prvního přemyslu vyhnal a druhý brzy po narození zemřel, ale s přimouřeným okem byla primogenitura splněna. Václav první vládl od roku 1230. Do řízení státu se tolik nehrnul a raději se věnoval lovu, při kterém mimochodem přišel o oko, takže se mu začalo říkat jednooký. Ale když bylo třeba, dovedl být i docela spolehlivým vládcem. Takhle například úspěšně odvrátil vpád Mongolů, kteří zautočili z východu. No a taky se Václav neměl moc v lásce se svým synem Přemyslem. Chvíli ho dokonce věznil, ale nakonec se usmířili, vládli tak trochu společně a ještě se jim povedlo pro Přemysla domluvit výhodný sňatek s Markétou Babenberskou, díky kterému získali horní i dolní Rakousy. Takže když Václav v roku 1253 zemřel, jeho syn Přemysl Otakar II. zdědil takovéhle území. Tím ale rozšiřování Českého království zdaleka nekončilo. Díky obrněné jízdě vyhrál Přemysl nad Maďarem Bélou IV. u Kresenbrunu a tím získal Štýrsko. Bélovu vnučku Kunhutu si pak navíc vzal za ženu, protože Markéta mu nedala žádného syna. Potom obsadil Chebsko a zdědil ještě Korutany a Kraňsko, takže teď jeho země sahala až k Jaderskému moři. Spolu s řádem německých rytířů taky uspořádal křížovou výpravu do Pohanského Pruska a Litvy. Pro všechny tyhle úspěchy a taky pro jeho bohatství se mu říká král železný a zlatý. Úplně si ale nerozuměl se šlechtou. Ta si totiž představovala, že král bude takzvaně první mezi rovnými, ale on chtěl obvykle rozhodovat sám podle sebe. Například zasahoval do území, která tradičně ovládaly šlechtické rody. V jižních Čechách si třeba založil České Budějovice, aniž by se zeptal místních Rožumberků. Stejně tak postavil Děčín, Písek, Kolín, Hrad Bezděs nebo klášter Zlatá koruna. Usiloval dokonce i o císařskou korunu, ale to nebylo jen tak. Kdo se chtěl stát císařem svaté říše římské, musel být nejdřív římským králem a toho volilo sedm kurfištů. Jedním z nich byl český král, pak tři německá knížata a tři arcibiskupové. Po zvolení mohl římský král podniknout cestu do Říma, kde ho teprve papež korunoval na císaře. No a šest z těchto kurfiřců v roce 1273 zvolilo Rudolfa Habsburského. Sám přemysl u volby chyběl a takové hlasování se mu vůbec nelíbilo. Rudolfovi postal jako dárek žebráckou mošnu a Rudolf mu na oplátku sebral všechna ta rakouská území. Spor se vyostřoval, jenže přemysl si žádnou válku nemohl dovolit, protože, jak jsme říkali, rozhádal se i se šlechtou a ta teď odmítla poskytnout svá vojska. Přemyslovi nezbylo nic jiného, než se ve Vídni vzdát a přísahat Rudolfovi věrnost. Jakmile se vrátil do Čech, nechal ty šlechtické zrádce popravit a začal schánět novou armádu. V roku 1278 se znovu utkal s Rudolfem v bitvě na Moravském poli, ale podpora šlechticů mu pořád chyběla a tak nakonec přesile podlehl a sám v bitvě padl. Právě tady Přemyslovci na dobro ztratili rakouská území ve prospěch Habsburků. Po Přemyslově měl nastoupit jeho syn Václav II. Jenže tomu bylo v době otcovy smrti pouhých sedm let a tak za něj vládl jeho bratranec Ota Braniborský. Ten malého Václava několik let věznil na svých hradech, o české země se vůbec nestaral a způsobil tak ještě větší chaos. Po pěti letech ho šlechtici konečně vyhnali a Václava vykoupili. Ale pořád mu bylo teprve dvanáct, takže za ní rozhodoval jeho otčím. Záviš Falkensteina z rodu Vítkovců. Když ale Václav dospěl, rozhodl se záviše zbavit. Zajal ho, objížděl s ním hrady ostatních Vítkovců a vyhrožoval, že ho popraví, pokud své hrady neodevzdají. Skončil u hluboké nad Vltavou, která se odmítala vzdát a tak tam byl záviš sťat. Později se Václav ukázal jako velice schopný politik i dobyvatel. Postupně získával jednotlivá knížectví v Polsku, až byl nakonec v roce 1300 korunován polským králem. Navíc byly pod Kutnou horou zrovna objeveny velikánské zásoby stříbra, takže Václav mohl razit nové pražské groše a ještě mu zbylo na úplatky. V Uhrách akorát vymřela vládnoucí dynastie a uhrští šlechtici se nemohli dohodnout, kdo bude jejich novým králem. Když se s nimi ale Václav o trochu toho stříbra podělil, brzy se shodli, že nejlepším kandidátem bude právě jeho syn Václav III. Takové přemyslovské roztahování po Evropě se samozřejmě vůbec nezamlouvalo jejich sousedům. Na malého Václava útočili v Uhrách a proti velkému Václavovi vytáhl římský král Albrecht Habsburský, který se chtěl zároveň zmocnit kutné hory a jejího bohatství. Václav II. se ale chytře vyhýbal v velké bitvě a Albrecht se nakonec musel stáhnout. Tak mocní jako teď přemyslovci ještě nikdy nebyli. Václav III. byl tedy nejdřív králem uherským a pak českým a polským. Teprve v 16 letech, pouhý rok po nástupu na náš trůn, schromáždil vojska v Olomouci a chystal se s nimi do Polska, ale v tu chvíli ho tam někdo zavraždil. Dodnes v té vraždě není moc jasno, Prsty v tom mohl mít prakticky kdokoliv. Česká šlechta, Habsburkové i Poláci. No a protože jediným Václavovým potomkem byla jeho nemanželská dcera, tak celá ta staletá dynastie přemyslovců vymřela po meči. To je docela důležité datum. 4. srpen 1306. Česká šlechta chtěla za nového krále Jindřicha Korutanského, ale Albrecht Habsburský ho vyhnal a dosadil na trůn svého syna Rudolfa. Ale to už si necháme zase do dalšího videa, kde se dostane i na Karla IV. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte mu dát palec nahoru, sledujte nás na Instači a taky mrkněte na náš Patreon. Zatím se mějte a čau čau.